Takže čau lidi, tady Eli. Tady Jopka. A jdeme si společně s Domčou zahrát tu hru. Nedivte se, že furt má zase jiný skin, jo, ale... Tak to se toho si nevšívejte. Jo, takže... asi se to nechápu. Lidi, takže já jsem Já jsem vám slíbil, jak tady budeme mluvit prostě. Teda co? Lidi... Počkejte! Jo, Domčo. Musím dát roll. Domčo, ty vole. No! Domčo, mě mega zajímá, co budu mít za brain rotace. Hej, mě mega zajímá. Dobrý. Kde jsi? Domčo, tady. Jo, dám 3, 2 Hej. na roll. Pus, lidi. Brr, patapim jsem. Hej, já mám tripy tropy, Já vole. jsem brr, patapim. Domčo, kde jsi? Kde jsi? Kde jsi? Ahoj. Kde jsi? Ahoj. Ty trapy. Brr. Hej, tady je druhý. Já jdu zabít tady toho brr patapim a toho druhýho. Kde to je? To je tvůj kamarád. Lidi! Krokodýlo, já si zabiju. Já taky, Hej, nejsilnější je cappuccino assassin. to si děláš prdel. Já potřebuji Zabiju! Lidi, já potřebuji cappuccino assassino! Kurva. Hej, Domčo. To nechci ty, že jo, tenhle brr patapim. Vá, ty jsi za mnou, to jsi snad dělá. Hej, Tady jsou 2 tripy tropy. já mám málo síly! Ne! Já si zabijou. Wow. Lidi, pus. Já jsem umřel! Domčo, já taky snad budu mít pus, co budu mít. Cappuccino assassino! Lidi, já mám toho... to je nějaký divnej, ne, Domčo. Kde jsi? Čum na mě, vole. Kde jsi, ty zmrdě? Kde jsi? Čau, já vypadám divně, vidíš mě? Kde jsi? Vedle tebe. Čum. Kde? Já jsem jednou byl šimpanzí s bananý. Jo, já ne. Kde jsi? Assassino! Larila! Kde jsi? Jsem Monika Ambala. Domčo, já jsem tě ale viděla. Kde jsi? Tam je nějaký... Jo, tam jsi! Čau. Ahoj. Já ještě milion. Domčo, to si děláš srandu. Prděl. Teda, ups. Jo. Hej, tady je líry. Píp! Počkej, uděláme to zase. Píp! Ne, počkej, znovu. Píp! Ne, znovu. 3, 2, 1. Píp! Piča. Píp! Mrdě! Kurva! Zabil jsem je. Lidi, takže jdu na další roll, plus. Boneca Dobře. To jsem já. Hej, kde jsi, ti říkám. Šimpanzíny bananíny! Hej, proč jsi nebyl před tím šimpanzíny bananíny a já cappuccino a assassino? Ty vole, kde je Domča? Čau, Boneca Domčo, já tě... Tak, dvě... Boneca Ambalabu. Ty vole, tady jsou 2 boneky Ambalabu. Tady hodně víc. Ty byly... Rila. Lidi, pomozte mi! Domčo, já chci vidět, jak vypadá. Tady je Lila a zlomej si se. A kde jsi ty? Neptejte se, lížu lízátko. Jo, teda lidi, já lížu lízátko. Vole, já jsem ho sežral, protože jsem ho hned rozkousl. Ty vole, proč se tady točí 2 Lila? Boneca Já nevím, kde jsem Ambalabu. vůbec... Já jsem mrtvá! Tady je tam nekám. Lidi, Pojebu! Boneca to Ambalabu. snad ne. Já jsem boneka Ambalabu. Rila. Já jsem umřel! No prdele. Hej, tady je další boneka Boneka Ambalabu, já ji Ambalabu. zabiju. Cappuccino assassino, rila. Brr, patapim, tralala. Kde jsi? Biju tady tung sahura. Kde? Já biju Lila. A teď Bananini. ty vole boneka Ambalabu. Kde jsi, Boneko? Chimpanzini bananini. Ty utíkáš. Domčo, kdo jsi ty? Cappuccino assassino, Čau, Domčo. Assassino. Boneca Ambalabu. Ty vole, kdo mě odplinká? No snad ne. Mě za chvíli zabijou lidi.
Debilní, ty vole. Chimpanzini bananini. Pojďme. Pojďme. Teda co? Ty jsi zase Boneka Ambalabu. Já jsem Boneka Ambalabu. Chimpanzini Ne. bananini. Já mám taky málo už. Konečně A jdu budu, potom tripy tropy. Nebo chytej mě srubu, já tě zabiju. ty vole. Chimpanzini bananini. Tady zabiju! Já tě tady Domčo! zabiju! Já jsem šimpanzíny bananiny. Já taky tě asi zabiju, nebo... Ne. Tripy tropy tě zabiju. Chimpanzini ty? bananini. Nějaký berber patap, já jsem kapučka. Domčo, Berber patapíme! Umřeš! Domčo byl si rili larila. Jo. Já ne. Kde jsi? Tralaliru, tralala. Čau, kdo jsi ty, Domčo? Chimpanzini bananini. Já. Chimpanzini bananini. Domčo, já jsem šimpanzíny bananiny, vole. Ještě nic. Chimpanzini bananini. Já jsem tripy tropy. Jsem to říkala. No. Tralalero, tralala, orkalero, orkala. Chimpanzini bananini. Ty vole, já jsem zabila tralalero, tralala. Kdo jsi? Kurva. Dominiku, Domčo, ty jsi... Mě zabili. Tripy tropy přede mnou je blbá. Kdo jsem? Bombardiro No ne, krokodil. To jsme ještě taky nebyli. To snad ne. A bombardiro krokodýl hází bombičky. Ti- Hej, Domčo, on lítá. No právě, vole. Ale jenom takhle. Právě, piču. Vole! Tak jdeme. Tak to je dobrý kouše. Kde jsi? Chimpanzini bananini. Jdeme tudy. Šimpanzíny bananiny, já ho jdu zakousnout. Dubnonoxaur. Zlatatosaur. Lidi. Kde jsi? Ne! Já jsem sežrala právě moje lízátko. Já jsem ho ukousla. Tak jdeme. Teda. A já No. musím... Ach jo! Rila, orkalero, orkala. Jdu za tebou. Jdu si pro tebe. Ne! Jo! Kdo Tady to byl zavěr! Hej, kdo mě zabil? Tady jdu po nějakým saurách. Lidi! Kdo jsem? Baba! Lidi! Tripy tropy. Hej. Tuk, saur, ty vole zase! A A je to dobrý. Ach jo! Takže lidi, pokud se vám líbilo. Ne! A Jestli jeli. prank na Domču, vole. Merde, prošli běž, vole, jakou rila, proč tady jsi mi zaostral, ty vole? Domčo, ty jsi kdo? Tuk, saur. Já jsem Lila. Ne! Ty tropy je fakt. Domčo, a ukončíme video, jak budeme v našich oblíbených brainrotech. Dovolíme si tam říct, Lidi vůbec nechápu. Ty vole! Jedeme hotel 4 hvězdy na pokoji. Ne! Zabil tě. Má dělo ne. Sorry, Režim nerušit! vole. Co to je? Chimpanzini bananini! Wow! Chimpanzini bananini. Mládilo mládilo kozy. Teda Kde u jsi, bro? broský. Kde jsi? To jsi ty, jo? Ne, to nejsem já. Jak to? Lidi, už musíme ukončit Domčo video. Protože nás zabije babička, kde ne. Boneka Ambalabu. Boneka Hej. Ambalabu. Mě zabili. Hej, Domčo, ukončíme ho, protože Ale já potřebuji. Hej, počkej. tady ho ukončíme. Jo, tak jdem na to. Takže lidi, pokud se vám líbilo, Domčo, pojď sem. Ne. Ty sračko, pojď sem. Pojď sem. Jo. No jasně. Ale počkej, já chci být trolala. Já jsem... Chimpanzini bananini. Takže lidi, pokud se vám... Počkej, kde jsi? Ty vole, kdo jsi ty? Jsem trolala. Já tě vidím, ty mi utíkáš. Aha. Tak Domčo, jdeme ukončit video. Takže pokud... Ach jo. Pokud se vám tohle video líbilo,
tak tady dejte aspoň 50 lajků. 50 milionů. Teda 50 lajků a natočíme druhý díl toho, buď tohohle, anebo nějaký jiný hry prostě, nebo třeba adoptivní, jo? Takže lidi, dejte odběr a čau!